a v tom jsou velice unikátní. Říkala jste užitá malba. To znamená, že jste malovala na hrnečky, nebo co si mám představit pod pojmem užitá malba? Užitá malba je stejně tak jako užitá grafika, zkrátka, že si to nějakým způsobem má člověk asi užít. Jo, takhle užít. Takže to nejsou obrázky, které se pověsejí na stěnu, ale určitě. To je takzvané užité umění a jak se tomu ještě se tomu říká? Že to užíváme, takže si to... Designéři po tím rádi sáhnou, nebo ne? Užitá grafika taky. No. Tak, ještě mě zaujala jedna věc, jak jste říkala, že lidi ten stres zakuřují, to je zajímavý termín, zakuřují, zapíjejí. Vždycky zapijeme narozeniny nebo narození dítěte a vy říkáte, že by člověk měl jít dovnitř. Tak si představte, že třeba já přijedu z práce, jsem rozhozený, namíchnutý, protože si přečtu nějaký příkazy zhora, přijdu domů a teď bych si opravdu měl zapálit tu dýmku, otevřít flašku vína a říct, teď to nějakým způsobem zlikviduje a vy říkáte, že já mám jít za sebou. Jak se to provádí jít za sebou? Co bych měl dělat správně? No, správně je to, že vlastně vy už jste jakoby vlastně špatně začal. To, že jste v práci, kde tohle to zažíváte, že už jako si vytváříte prostředí, ve kterém máte stres, ve kterém nemáte podporující kolegy, ve kterém vy se necítíte dobře a pak už to samozřejmě u toho základu je jakoby prohnilý, ne, nemá to pevné pozor, základy. Já se v práci cítím velice dobře, já tam mám skvělé kolegy, ale to, co kolikrát přichází, tak opravdu nad množstvím té práce člověk česky řečeno padá na hubu. A to je ten stres, protože já tu práci úplně miluju. Já si nedokážu představit, že bych dělal něco jiného. Ale konec konců většina z nás tady, co jsme, tak většina z nás si myslím, že to zažívá, že si nemůže dovolit dělat takové zaměstnání, kde ten stres není, protože prostě ta doba už taková je. Co mi na to řeknete? No já říkám to, že dobu my tvoříme právě těmito způsoby, těmito situacemi a že stejně tak, jako já jsem mohla být ve stresu v práci, jako že jsem v ní byla jsem v ní nespokojená, tak jsem se rozhodla to změnit a vytvořit si ty podmínky takové, jaké mi vyhovují. Samozřejmě, když přijde větší nával práce, když máme pocit, že nestíháme, tak jsou různé metody, jako udělat si nějaký harmonogram, kde jsou naše priority, kde naopak a zatím sít, nějaké relaxační techniky, jít si třeba do přírody zaběhat, prokládat to, nebýt v tom stresu a neživit ho vlastně, jo, jako vlastně Ježišmarja, já jsem na tom tak bídně a já jsem v té práci, protože samozřejmě skrze naše slovo, naše myšlení, tvoříme to, co je a jak se cítíme. Pokavať já budu živit v sobě ten stres a to, že nemám čas a že toho je na mě hodně, tak si určitě jsem si 100% jistá, že si nepomůžu a lépe se cítit nebudu. Pojem nemám čas, ten je takový zvláštní, každý z nás má čas. Zrovna dneska jsem poslouchal, že ten čas je fyzikální veličina a každý ho má úplně stejně, akorát každý ho využívá nějakým jiným způsobem, takže pokud někdo řekne nemám čas, tak zároveň na sebe prozradí, neumím si zorganizovat ten čas. Souhlasíte se mnou? Já s vámi souhlasím naprosto a myslím si, že je velice důležité říci to, že už od základní školy, už od útlého dětství je velice důležité, aby my sami jsme se podporovali a byli podporováni rodiči a vychovateli a učiteli v tom, kdo jsem a co je moje priorita, v čem já jsem výjimečný a co chci v životě dělat. Protože pak se nám nemůže stát, že se lidi ve svém životě plácejí od jednoho k druhého, že jsou nešťastní ve své práci, protože pokud opravdu se rozvíjíme a podporujeme v tom, co je náš přirozený talent nebo kde máme radost, tak samozřejmě daleko lépe potom si vše dokážeme zorganizovat a naše práce je pro nás radostí. A víte, že to, co jste teďko právě řekla, takže to je součástí prevence i těch nádorových onemocnění. Měli jsme tu lékaře, oni říkali, že opravdu jako vyrovnaná mysl a zdravá mysl, že to je jeden z těch důležitých stavebních kamenů vůbec celkové prevence, kromě toho, že člověk chodí na kontroly a stravuje se tak, jak se stravuje. Má, ale ta vyrovnaná mysl, to je důležitá věc. Já ještě, aby jsme to já taky už si moc věcí nepamatuju, ale mluvila jste o těch kartách, že jste namalovala karty a že na těch kartách jsou vaše životní příběhy. Já jsem si myslel, že jsou to normální karty, se kterými se dá mastit 21. Nebo vole lehni, anebo takovýhle, nebo prší, nebo Mariáš, to nejsou.
Já si myslím, že s těmi kartami se dá potom pracovat jakkoliv, ale můj osobní záměr je ten, aby tyto karty lidem pomáhaly právě ujasnit si své cíle, jak svých cílů dosáhneme, jak nebýt v takovém stresu, jako jsme třeba dnes a denně. A proto tyto karty mají v sobě nějaké motivační cvičení, symboliku základní, otázku k zamyšlení, protože ono taky, ta naše mysl se stále snaží dávat svou pozornost někam, k někomu, ten za to může a teď musím do té práce a musím vydělávat ty peníze, ale vlastně to, co je nejdůležitější, to dovnitř, to ohlédnutí se dovnitř, do toho svého nitra, co já chci, jak já to můžu změnit, jak já na sobě můžu pracovat a o tom jsou ty motivační karty Klíč Sisianu. Je to takový klíč do vlastního nitra, do vlastního srdce, do vlastního flow.